Čau ty lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska to je opět obíško. Je to parkour obí, takže se na to zvědavej teda. Lidi už tady pře... Tohle nikdo neviděl. Tohle nikdo neviděl. Tohle... Hned na začátek a zhebnout. Tohle nikdo neviděl. O, já to opcel, kámo. Tak můžu normálně přejít. Mám druhou stage. Kámo, tady nefunguje. Ne. Takže jsi zhebne. Jo, tak funguje, super. Jejda. Prosím, jak fungují checkpointy? Jo, super, akorát, že se mi neukazuje. Obíčko, který zkazím úplně na začátku. Já jsem se toho nedot. Tak co je tam? Že mě to bude obvinovat. Já jsem se toho dot. Lidi, viděli jste, že jsem se toho dot? Ne? Tak to jste na dobrý straně. Takhle, to můžeme přijít normálně. Co to laguje? Tohle oby možná za tenhle za tohle video nedokončíme, takže budu muset udělat druhý díl. Oprčit, furt se mi to laguje, kámo. Já jsem nespal. To nejde obsat! To je superový. A jak to? Dobrý. Aby asi blbý na tenhle telefon, takže teď ne, ne. Jako tohle oby fakt za tenhle den nezvládnem, takže já s toho budu muset dělat i druhý díl, protože to ještě jako nezvládnu za tenhle den. To ale fakt nezvládnu. To prči! Co to je takovýho? Dobrý, dobrý. Tohle nejvíc nenávidím. Pak lidi, tohle nedáme za tenhle den. To budu muset natočit tak. No, za... Já
co se to nedělo, tak co je, kámo? Jak tohle mám všechno dát? Já to nechápu. To prčic. Lidi, tak z toho mě mřet opatrně. Yes, konečně. Já myslím, že mám na to skočit. Kapnu ta. Co je? Co je? Já nevím, proč jsem zabudl. Tak na co mám jít, kámo? Dobrý. Dobré, to prčice. Tak já nevím, kolik máme stage, ale moc jich jako nemáme, takže... Dějte, kde už jsme, no. Jako moc daleko nejsme, protože to jako moc jako ne, ale... No, no. No, ale... Za tohle video nezvládnem. Ne? Dobrý. Dobro, dobro, dobro. Prštit. Nikam, kámo. On spadnu. No, já aspoň, že nespadnu. Takže já musím skočit takhle sem. Tak kam jsem měl skočit? Tak ale kam? Můžete mi vysvětlit, kam já jsem měl skočit? Aha, já mám jít tudy. Jo. Proč mě to nenapadlo? Protože mě to nežilo dát skočit. Dobrý. Dobroš. Kamo, ty... Aku tam. Aha. Já jsem nevěděl, kam mám jít. Kam? Už natáčíme přes 8 minut. Tyvo. Kamo, tyvo. Tak se omlouvám, kdybych řekl nějaký neposlušný slovo. To se vám budu omlouvat. To se skoro nekontroluji. Takže... Dobrý, dobroš. Dobroš. Super. On zhebnul na konci, kámo. Tady trošku se nemám dotknout toho žlutýho. Do prčic! Já jsem se dotknul. Takže takhle. Dali jsme to suprově. Suprově já. Já to můžu obcat tady, kámo. Ne, ona je až na začátku skoro, takže to není nic jiného. To prčit. Tohle mě nejvíc vytáčí. Jako mám to já. Ale vytáčí mě to, protože...
Někdy na tom umírám 10krát. Takže... Tohle úplně easy. Úplně easonček. Kámo, tohle dlouhý. To no, no. Já normálně na schvál se jdu. Tady to asi už ukončím, protože já už natáčím přes 10 kamenů. A mohl bych to ukončit trochu. Koukám, že jo. Mně to neskočilo! Sokop. Kámo, to že... Neříkej, že to takhle udělali na schvál. Kámo, to jsou parkanči. To jsou takový, já nevím co. Ještě je poslední pokus. A jestli zhebnu, tak já to tady ukončím. A kašlu na to. Kámo, týpek už mě předhonil. Lidi, já to tady možná ukončím. Tady tohle obíčko je strašně dlouho. Tohle je parkour obě. Kámo. Kámo, teď to vypadá dobře. Teď ty resty zhebnu. Ne, nelagni se. To teďka vedu. Ten týpek to odpojil. Ne, odpojil. Super. Díp, týpku. Pípít. Popot. Teď jsem před tebou, týpku, co? To si nečekám. Další checkpoint. Checkpoint sign. Tu prčic. Tady to možná už ukončím, ale jdu. Protože... Tak teď jsem to poslal. Pardon, pardon. Pardon za to slovo. Se vám fakt omlouvám. A doufám, že vám trošku nevadí, já jsem to, mě to trošku vyjelo z pusty. Kámo! Úplně na poru. Jo, takže lidi, pokud se vám video líbilo, zanechte asi těch, já nevím, 400 lajků a další videjka. Čus, čus.